Prima uvádí. V hlavních rolích v českém znění Jiří Valůšek, Eva Novotná, Ivana Milbachová, Tomáš Sagher, Dita Kaplanová, Jana Štvrtecká a Luboš Ondráček. Policie Hamburg. Poslední cesta. Zbláznila ses? Co to děláš s tím faxem? Opravuju ho. Ten problém se zaseklým papírem jsme měli na mým starým okrsku taky. Melanie, Jo? můžeš prosím tě? Techniku jsem už informoval. Zítra někoho pošlu. Vole, uklidni se. Okrsek 21, Hansenová. Tariku? Myslíš na ten protokol? Jo. A dáš ho zase dohromady? Paní Grimová z Harvestehude si dělá starosti o svou sousedku, nereaguje na zvonění ani na klepání, potřebuje stálou péči, možná se něco stalo. My to vezmeme, už jsem s tím hotová. Super, ta paní se jmenuje Valerie Omkeová, obraťte se na paní Grimovou. Werderstraße 25. Prostě to tam zasunout a pak už to půjde. Tak jdeme, to je přece nádherný začátek služby. Dobré ráno. To vy jste nám volala, paní Ano. Grimová? Ano, protože jinak paní Omkeovou každé ráno slyším. Dokonce hodně brzy. Vždycky bez ustání chodí po bytě. Ťap, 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 ťap se ozývá. Ale dnes ráno nic. No, tak pojďme, prosím. Ano. Už jsem volala pečovatelskou službu, protože ti mají klíč od bytu. Někoho sem určitě pošlou. Má ta paní příbuzné? To je úplně jiná kapitola. Je tu ten pan profesor, manžel paní Omkeové. Toho už jsem neviděla celou věčnost. A dcera, ta se o ní vůbec nestará. A syna jsem telefonicky nesehnala. Nemáte náhodou po ruce jeho číslo na mobil? Ale ano, ovšem... Tady. Děkuji, ty už běž nahoru a já si ho ještě jednou pokusím sehnat. Paní Omkeová? Halo, paní Omkeová. Já vám říkám, že tady něco nehraje. Je dementní, nikdy nevychází z domu. Tomu synovi se nemůžu dovolat, nechala jsem mu vzkaz ve schránce Ten a... Kristián, je to budiš k ničemu. Nebyl tady už celé týdny. Paní Omkeová. Tady policie. Tady paní Grimová. Vám tady vůbec nic neujde, že? Prostě si všímám svého okolí. A až budete mluvit s tím synem, tak se ho jen tak mezi řečí zeptejte na jeho otce. Pan profesor tady nebyl už celé měsíce. To jsem taky nahlásila, ale nikoho to nezajímá. Vidím tam květinu v botě, uprostřed předsíně. Toho jsem si vůbec nevšimla. Vidím křeslo a taky ruku, ale nic se nehýbe. Vyrazíme dveře. Už si to někdy dělal? Tak uvidíme. Počkej. Dobrý den. Prosím.
Paní Omkeová je kvůli té demenci už nevypočitatelná, ale mívá i světlé okamžiky. A tělesně je vlastně docela fit. Květiny, její vášeň. Paní Omkeová? Paní Omkeová, to jsem já, Sára. Zlodějka, Je to v pořádku, paní Omkeová, můžete mě pustit. zlodějka. Tohle blouznění je pro demenci naprosto typické. Už je dobře, paní Omkeová. No ta paní je každopádně v pořádku. Typická zlodějka. Všechno je v pořádku, paní Omkeová, my jsme od policie. Taky a tamta. Tamhle. Prosím vás, paní Omkeová, tedy opravdu... Tohle jste udělala moc hezky. Ano. Něco vám ukážu. Dobře. A vy se tady pravidelně o všechno staráte? Ano, 3krát denně. Ráno umýt a snídaně, oběd a večer, zase jídlo a uložit. A co její rodina? Jinak se o všechno stará syn. A tyhle musí... Ale kde pak? Tyhle musí ještě vyrůst. A teď už tu nebyl celé týdny. Jak to? Je přece jen 2 týdny na A dovolené. kde je pan profesor? Manžel paní Omkeové? Od toho tu mívám jen čas od času nějaký vzkaz, ani ho neznám. Vidíte? Ano, ale chodím sem teprve 2 Pan měsíce. profesor byl uznávaným historikem na univerzitě katedra starověkých dějin, ale politicky byl hodně doleva. Zapálený 68. Já vás moc dobře slyším, vy šosácká stará rašple. Kruto hloupá. Tariku? Myslím, že jsme tady hotoví. Naschledanou, paní Omkeová. A všechno dobré. Naschledanou. Naschledanou. Děkujeme, paní Grimová. Prosím? No, všechno v pořádku, paní Grimová. Všechno v pořádku? No a kde je ten její manžel? Kristiána Omkeho jsem se na to ptala už před pár týdny, ale jenom mi odsekl. Nic vám potom není. Máte konkrétní podezření? Ne, ale říkám vám, něco mi tady nesedí. Tady opravdu něco nehraje. S tím synem. Jeho matka je nemocná a on si jede na dovolenou. To ještě není všechno. Stále ho ještě živí rodiče v 38 letech. Pořád ještě studuje. V 38? To už mají jiní 3 děti a druhou práci. To stačí, kolego. Do plánování života jiných lidí nám opravdu nic není. Že, paní Grimová? Hezký den. Promiň, ale já to nechápu. Na rodinu se přece člověk musí spolehnout. Já jsem se okamžitě nastěhoval k matce, když můj otec zemřel. Ona a má sestra mě potřebovali. Ano, nebo naopak. Radši se neptám, kdo ti pere. Klaudie, já to myslím vážně. O svou rodinu se starám, jasný? Tam nebyla jiná alternativa. Rodina mé matky, pozná si strýce Jema. Hrozně milej, ale ne zrovna spolehlivej. Tariku, podle mě je opravdu milý, že ti na tvé rodině tak záleží, ale pořád je to rozhodnutí rodičů chtít mít děti. Z toho nemůžou pro děti vyplývat žádný závazky. Ach tak, děti jsou potěšením rodičů a proto jim máma a táta můžou být ukradení? Ovšem, že jsem se snažila, aby z mých dětí byli lidé ochotní pomoct, ale nemůžu to očekávat. Jde o paní Omkeovou? Je všechno v pořádku? Jo. Jen dřepí sama doma, 3krát denně k ní chodí pečovatelka a to je všechno. A syn je někde na dovolené a manžel beze stopy zmizel. Ty si to představuješ trochu moc jednoduše. Já jsem to zažila u své kamarádky a její dementní matky. Já bych od svých kluků neočekávala, že mi budou utírat zadek jen proto, že jsem zase zapomněla jít na záchod. Opačně to taky není tak jednoduchý. Můj otec by se radši zabil, než aby mě nechal se o něho starat. Ale ty bys mu to nabídla, jo? A tam, odkud pocházím já, o tom vůbec není V řeč. zásadě jde asi o čistě ekonomickou situaci, nebo ne? A o tohle, Hledáš v evidenci obyvatelstva? jo. Tady máme profesora Willyho Omkeho, jo? Je na Werderstraße ještě hlášenej. A pak tu máme ještě Petra Omkeho, jo? Asi bratr toho manžela. A tu neuvěřitelnou dceru Aniu Omkeovou, taky hlášenou v Hamburku. A já té dceři teď zavolám. Třeba se o tu situaci přece jen začne zajímat. Proč tady ten fax pořád ještě leží? Vole říkal, že je horší než předtím. Tak se prostě musí vyměnit tisková hlava. Dobrý den, tady Joban, zdravím vás. Mohl bych mluvit s Aniou Omkeovou, prosím?
Byla tady policie, pane Omke. Mysleli jsme si, že se vaší matce něco stalo. A paní Grimová, aby vám něco neuteklo, že? Už jsem telefonovala s pečovatelkou, všechno je v pořádku. No já nevím. Jeden z těch policistů se zajímal o to, jaké vztahy u vás panují. Matka je sama a po vašem otci není ani stopy. Po mým otci, jak to? Co jste jim navykládala? Řekla jsem jen, jak to je. Že jsem ho neviděla už strašně dlouho. Aha, jen bych rád věděl, co je vám do toho. Hezký den. Mami? Mami? Já konečně jsem vás zastihl, paní Omkeová. Anja Omkeová? Jmenuji se Tarik Joban. Ne, nechci vám nic prodat. Policie Hamburg. Měl bych pár otázek ohledně vašich rodičů. Ne, bezprostředně se nic nestalo, ale měla byste na mě chvilku, prosím. Právě se vracíte z Bostonu, rozumím. Ale možná, že bychom našli na letišti nějaký klidný koutek, jde o vaše rodiče. Je pěkně tvrdohlavej. Spíš přemotivovaný. Kdybychom ze všeho dělali takovou vědu, tak se k ničemu nedostaneme. Moment. Ale to s tím manželem je opravdu trochu zvláštní. Sakra, ten fax pořád ještě nefunguje. Já se o to postarám. Ne, okamžik, prosím. Výčitky? Jsou to vaši rodiče, ano? Vůbec nevíte, co se tam děje. Váš bratr se stará. A proč se mu nedá dovolat? Tariku, dávej si pozor na ten tón. Jak stará se o oba? Co je s vaším otcem? Rozumím. Spěcháte. Hezký den, ano? Naschledanou. Zbláznil ses? Nemůžeš přece té ženě nadávat. Ona si to zaslouží. Chtěla mi navykládat, že její bratr se o všechno naprosto skvěle stará. I o otce. A že otce před 8 měsíci ranila mrtvice. Tak je zřejmě v nějakém ústavu. Ne, údajně se ten její bratr Kristián naprosto skvěle stará o rodinu doma. Jo, a s otcem byl nedávno ještě na dovolené v Turecku po rehabilitaci. A kde je teď? No právě. Promiňte, může mi někdo pomoct? Tarik Joban, halo. Co pro vás můžu udělat? Jmenuji se Omke. Chtěl bych nahlásit matku jako pohřešovanou. Omkeovou? Ano, okamžik, prosím. Valerii Omkeovou? Ano. Klaudie Fischerová, zkoušela jsem se vám dovolat. Aha. Ozval bych se, jen jsem chtěl nejdřív Dobře, zajít ano. k matce, ale je... Už jste jí hledal. Ano, v nejbližším okolí, ale nic. Mimo svůj byt je má matka úplně bezmocná. Musíte Ano. ji prosím najít. Postarám se o to. Nemáte tušení, kde by mohla být místa, nějací známí? Ne, vůbec tomu nerozumím. A navíc většinou zapomene, kde je a propadne panice. Hned po ní nechám vyhlásit pátrání. To udělej. Mohli bychom si chvilku promluvit? Nemohl jsem přece tušit, že paní Grimová zavolá policii jen proto, že jsem 2 týdny na dovolené. Musel jsem prostě vypadnout, chápete? Tentýž pocit měla asi vaše matka. Péče o ní byla zajištěná, všechno v pořádku. Domnívám se, že má matka utekla, protože jí ta nečekaná návštěva hrozně rozrušila. Reagovali jsme na telefonát sousedky, která si dělala starosti, pane Ale ta Omke. je... Myslím, že to bylo i ve vašem zájmu. Mohlo se něco stát? Nechtěl jsem vám nic vyčítat. A jak se daří vašemu otci? Jak mému otci? Paní Grimová říkala, že ho dlouho neviděla a vaše sestra taky nic nevěděla. Moje sestra. Ta je právničkou jedné pojišťovny a je skoro pořád na cestách. Ani vám neřeknu, kdy jsem ji viděl naposled. Ale to nebyla odpověď na tu otázku. Nevěděl jsem, že tohle je výslech. Prostě se jen pokoušíme pomoct, pane Omke. Dobře, můj otec tím matčiným stavem velice trpí. Často už ho nepoznává. A proto žije už skoro jen v našem prázdninovém domě v Ráde, na horním toku Alstru. Třeba chce za ním. Do Ráde? Nedávno seděla v kuchyni a nevěděla, kde je, to myslím vážně. Ale váš otec je informován. Ano, ano, ovšem. Jejich otci se nedá dovolat. To mě ani neudivuje. Chceš taky čaj? Pochází z obchodu mé rodiny. Děkuju, já si dám kávu. Kávu? Tam už tam stojí od dnešního rána. Perfektní. Černá a hustá. Jo, Můžeš si vzít mou. Tariku, naliješ mi čaj? Děkuju.
Díky, dost. To stačí. Opatrně. Držet nahoře. Tariku. Tariku. A co teď? My na tom budeme dělat dál. Zkusíme Valerii Omkeovou najít. A my dva s ním pojedeme do bytu jeho matky. Třeba tam najdeme nějaký náznak toho, kde by mohla být Dash? Tady něco máš, a? To bude asi z toho bezvýsledného hledání nějakého faxu ve sklepě. A co tady chcete najít? Něco, co nám napoví, kde by vaše matka mohla být. Indicie jako je tahle. Paní Omkeová se rozčilila, když měla paní Grimová tu fotku v ruce. Pane Omke, není přece jen možné, že to zmizení vaší matky má něco společného s vaším otcem? Vy to asi nechcete pochopit, že? Má matka je na úrovni 4letého dítěte. Nevím, co se jí odehrává v hlavě, ale věřte mi, že ona sama to ví ze všech nejmíň. A ty poslední 2 roky to bylo opravdu. Anjo, Dobrý den. Dobrý den. Ahoj, Kristiáne. co tady děláš? Před chvílí mi volal jeden velmi energický policista, takže... Jak se daří matce? Já nevím. Musela utéct krátce předtím, než jsem přišel. Co? A ty mi ani nezavoláš? Prosím, Anjo, do Singapuru nebo do Dubaje? Nebo kde jsi zrovna byla? Policie mě taky sehnala, Kristiáne. A paní Grimová prý vykládá, že otec tady už celé týdny nebyl. A teď je pryč i matka. Myslela jsem, že se o všechno staráš. No tak co tady děláš scénu? Přijdeš si sem 4krát do roka a budeš mi něco vyčítat? Ano. Smím ti připomenout, bratříčku, že si z peněz našich rodičů velmi dobře žiješ? Tak lze očekávat, že to tady klape. Poslouchej, něco ti řeknu. Nemáš právo mi nic vyčítat. Já jsem se o mámu celé měsíce staral, než se ta pitomá žádost o pečovatelku vyřídila. Ty ses od toho držela dál. Nemáš tušení, jaké to bylo s těmi jejími záchvaty strachu a halucinacemi, když tě vlastní matka nepoznává a při výměně plínek ti ještě nadává. Aspoň ses něco naučil, měnit plínky. Hej! Jsme povinni o tom sepsat hlášení. Ublížení na zdraví je oficiálně trestný čin. Ale jste si opravdu jistá, že chcete na bratra podat trestní oznámení? Jinak by to bylo klasifikováno jako přestupek a řízení by bylo zastaveno, paní Omkeová. Vystavila jste svého bratra značnému tlaku, třeba mu jen pro jednou ujeli nervy. Možná ho to naučí, že jeho jednání má taky následky. Celý život se můj bratr jakékoliv odpovědnosti vyhýbal. Od 16 studuje jednou to, jednou ono. Nezmohl se ani na maturitu. To vaši rodiče dovolili? Tedy můj otec by se mnou pěkně vyběhl. Mí rodiče? Dokonce ho pořád dál finančně podporovali. Mysleli si, že jednou si pro sebe najde to pravé. A kolik váš bratr dostává? Od té doby, co měl otec tu mrtvici, má generální plnou moc. Řádná profesura, to je zhruba 5 000 eur měsíčně penze, kterými může disponovat. A kdo to všechno kontroluje? Váš otec? Zdá se, že je se vším srozuměný. A já jsem byla popravdě řečeno ráda, že se Kristián stará. Hezký život, že? Všechno má svou cenu. Mí rodiče byli 68 a tím pádem natolik proti každé tradici, že výchova pro ně byla nadávka. A Kristián za to stále ještě platí. 68. Dokonce v 74. na mistrovství světa fandili NDR. Páni, to je neskutečné. Tak je to, když je celý život spolitizovaný. A vy jste se s tím nedokázala vyrovnat, že? Rodiče mají umět svým dětem říct, kdy je třeba vyletět z hnízda. V 16 jsem se rozhodla, že půjdu vlastní cestou. Bratr to odpoutání se nikdy nezvládl. Ale vy jste právnička. Úspěšná? Řekla bych, že ano. Pak ta výchovná metoda vašich rodičů nebyla až tak špatná 50%. U 4 dětí strýce Jema je to jen 25%. A to je na ně hodně přísný. Pane Omke, vaše sestra podala trestní oznámení, zbytek půjde přes státní zastupitelství. Rozumím. Okrsek 21. I tak mě to mrzí, Anjo. Okamžik, pane Omke, ještě nejsme hotoví. Z peněz vašeho otce si žijete viditelně docela dobře. Byt, pěkné auto, švihácké oblečení a dovolená k tomu patří taky. Co je vám do toho?
Nabízí se otázka, jestli tu generální plnou moc nezneužíváte. Co jste říkal? To je z tvé hlavy, Anjo? Ne, na to ten policista přišel úplně sám. Můj kolega se prostě trochu nešikovně vyjádřil. Jsem si jistá, že váš otec to velmi rychle vysvětlí. To je směšné. Místo toho, abyste hledali mou matku, tak se tady musím ospravedlňovat? Vy jste se snad spláznili. Pane Omke, váš tón se mi vůbec nelíbí. Můžeme také poslat hlášení opatrovnickému soudu. Oni pak prověří, zda se jedná o zneužívání plné moci a jestli je váš otec vůbec ještě z toho vás kontrolovat. Otec by to přece opravdu mohl potvrdit, Kristiáne. Kristiáne! Dvě věci. Za prvé, volali Melanie a Mates. Někdo prý viděl Valerii Omkeovou poblíž Planten und Blumen. Dobře, potřebují ti dva pomoc? Je to asi jen vágní stopa, myslím, že ne. Tak já mezi tím zavolám kolegům v Henštetu Utzborgu, jo? V Šlesvicku Holštinsku, a proč? No ráde spadá pod ně, tak ať se k tomu prázdninovému domu profesora zajedou podívat. Jsem zvědavá, jestli tam starého pána A zastihnou. pak je tu ještě za druhé, Klaudie. Ten fax už je teď úplně na vyhození. Ale tomu technikovi to zítra vysvětlíš ty. Jo, vysvětlím, žádný problém, vole. Ne, Klaudie. Jsi tady na stanici nová. A myslíš, že si můžeš dělat všechno podle sebe. A mě to dost vadí, víš to? Jo, a chápu to. Fajn. Zatraceně. Co stojí takovej krám? Proč ty jsi ho snad zničila? Spravíš přece, na co sáhneš. Vychovala jsem totiž dva kluky s obrovským potenciálem skoro všechno polámat. Jo? Umím spravit skoro všechno. Možná, že faxy zrovna ne. Starý kamarád mýho otce je na elektroniku moc dobrý, mohl bych mu zavolat. Žádný nespolehlivý rodinný kontakty. To je z otcovy strany všechno poctiví obchodníci, teda ten Jiksel Jusuf dodává do všech nakladatelství ve městě kancelářskou techniku. Zdravím, Fischerová z okrsku Okrsek 21 21 pod koho Wolnberg. u vás spadá ráde. Seriózní? Promiňte, Dobrý den. hledáme tuhle ženu. Neviděli jste ji někde? Tak se zkusím zeptat jinde. Moc krát děkuju. Hezký den. Co koukáš? Já nekoukám. Ptali jsme se tady tolika lidí a nikdo ani nezaváhal. Přistižen. Dobře, přiznávám se. Chtěl jsem vědět, jaký to je, když člověku vypadávají oči z důlky. Ten novej tě nespustí z očí, všimla jsi z toho? Vážně? Jo, řekl bych, že se mu líbíš. Že se občas koukne? Že se občas... Záleží na tom, jak koukne. Dobře, děkuju. Za pokus to stálo. Naschledanou. V tom prázdninovém domě nikdo není, ale nevypadá, že tam nikdo nežije. Dobrý den. Dobrý den. Smím vás představit přímo z ráde, můj otec, profesor Willy Omke. Prosím, račte. Vy počkejte tady, ano? Kde je ten fax? Rozebranej. Vole, je to prostě jen pokus to zase napravit. Žádný vměšování. Smím vás představit, profesor Willy Omke. Jeho syn ho právě přivezl z toho domu. Kolegové ho museli propást. Dobrý den, pane profesore. Dobrý den přeji. Tak, Samozřejmě. Samozřejmě, že jsem o té cestě svého syna věděl, ale posaďte se, prosím. děkuji. Ale já vás mohu ujistit, že můj syn se o svou matku, tedy myslím o mou ženu, staral velice obětavě. Je u ní tak 2krát i 3krát za týden. A to už přes 2 roky. Také jsem tím nechtěla říct, že váš syn je nespolehlivý. No tak promiňte, prosím, ale pak nevím, proč tady vlastně jsem. Paní Grimová, vaše sousedka, říkala, že vás už celé měsíce neviděla. Aha, no já jsem byl velmi nemocen a dlouhou dobu na rehabilitaci. A můj syn chtěl mi udělat radost a tak jsme spolu odjeli do Troje. Víte, mohu vás ujistit, že jsem si o svou ženu dělal hodně velké starosti. Ale pečovatelka nám později řekla, že nás vůbec nepostrádala. A
kromě toho... Už jsem to s ní prostě nemohl vydržet. Člověk, kterého jsem kdysi tolik miloval, ten prostě už není. Proto bydlím v našem prázdninovém domě a mám tam všechno, co potřebuju. No, tak. Moc krát děkuji. A mám ještě jednu otázku. Váš syn má generální plnou moc? Ano, to má. Byl jsem velmi dlouho nemocný a už se nechci o ty každodenní věci starat. Ale má přístup ke kontům. Vypadá to tak, že z nich hradí svoje živobytí. To je také v pořádku. Ano, žije už velmi dlouho z měsíční apanáže, chcete-li to takhle, ale já s tím souhlasím a také mám mou plnou důvěru. Děkuju. Smím se na něco zeptat? Jak se to stalo, že vaše sestra už k vašim rodičům vůbec nic necítí? Proč to chcete vědět? Já myslím, že děti mají své rodiče respektovat. Sestra není bezcitná, pokud myslíte tohle. Naopak je zraněná a já ji dokonce chápu. Ty divoké časy mých rodičů odnesla naplno. Demonstrace, politické letní tábory, drogy. A Anja životní styl mých rodičů odmítala už dřív. A oni si z ní kvůli tomu nezřídka dělali legraci. Hloupý, jasně, ale taková byla doba. Všechno bylo politický. A pro moje rodiče i vztah k jejich vlastní dceři. No, takže ještě jednou děkuji, že jste přišel. Není zač. Pane Omke, děkuji za vaši trpělivost. Takže všechno je vyjasněné? Vypadá to tak. Ještě jedna věc. Někdo údajně viděl vaši matku v Planten und Blumen. Planten und Blumen? Co by tam mohla chtít? Okrsek 21 Wolberger. Nemám tušení. Máte si? Ano. No, doufám, že ji brzy najdeme. Mám na telefonu Matesa, našli paní Omkeovou, všechno je v pořádku. Ano, rozumím, zatím. Teď musíme hrozně opatrně. Dobrý den, paní Omkeová. Chodívala jste často do parku? Já už jsem tady dlouho nebyla. V létě je tu hezky. Slyšíte mě, paní Omkeová? Šosácké. Všechno šosácké. Ne. Možná trochu. Je to šosácké. Kdy konečně začnou hrát ty vodní varhany? Ty jsou přece vždycky v zimě vypnuté, paní Omkeová. Pojďte. Můj muž a já, tady jsme se poprvé políbili. Ano. To je hezké. Rádi bychom vás teď odvezli domů. Váš muž bude mít určitě radost. Ne, dejte ty ruce pryč. Kdo jste? Kdo Jsme jste? vaši přátelé. Pusťte. My vás odvezeme domů, ano? Kam jste mě to zavezli? Paní Kam Omkeová, jste? to bude v pořádku. Uklidněte se, jenom Kam klid. jste mě to zavezli? Máte si zavolej Klaudii a Tarikovi, ať sem přijedou s tím synem. Jo, to je dobrý nápad. Paní Omkeová, smím na vás sáhnout, je chladno. Spravím vám to. Všechno už je dobré. No tak. Vidíš, mami, tady to přece znáš. Všechno bude zase dobrý. Vám se to mluví, mladý muži. Jsem celá rozcuchaná, můj účest, ten vítr. Dřív se ti to kabrioletem líbilo. Kabriolete? Bylo ti chladno, že? Mám žízeň. Co chceš k pití? Žízeň. Vít, Moc krát děkuji za vaši pomoc a taky kolegům, kteří mou matku našli, ale myslím, že teď už si poradíme. Není zač, ale možná byste měl svou sestru informovat o tom, že je všechno v pořádku. Už jsem to udělal. Staví se tu později. Vít. Jo.
Tak nashledanou, paní Omkeová. A všechno dobré, ano? Ania? Ne, jsem Klaudie Fischerová od policie. A pane Omke? Tady, paní Omkeová, ta hezká fotka vás a vašeho manžela. Podívejte, to je můj Willy. Tak moc mi chybí. Tak to se hodí, že váš muž je tady taky. Vy jste takový legrační chlapec s těmi černými vlasy, veselý. Ano. Váš muž je tady. Podívejte, tamhle stojí. Hoj, Valerie, miláčku. No, jak se ti daří? Kdo jste? No to jsem já, Valerie. Willy. Willy. Ne, to tady ne. Ne! Mami, Petr 21 3 volá Petra 21 příjem. Petr 21 slyší. Potřebujeme okamžitě sanitku na Werderstraße 25, 65letá žena nekomunikativní. Takže puls je 130, tlak je vysoký a taky dost kolísá. Stalo se něco, co ji rozrušilo. No, to vlastně ani nevíme, najednou se zhroutila. matka trpí demencí a měla velmi náročný den. Tedy mrtvici bych vyloučil. Je to oběhový kolaps. Každopádně si ji odvezeme a vyšetříme ji. Tak jo. Můžeme s ní? Ale jen jeden, prosím. Měl si pravdu. Něco tady nehraje. Je úplně mimo, když jde o jejího muže. Pane profesore, můžete klidně jet s námi. Ano, moc krát děkuju. 65letá pacientka s náhlou poruchou srdečního rytmu, tlak 160 po 5 tabletách Beloku, teď kolem 130. Aha, léčí se na něco? Jo, trpí už 2 roky demencí s různými projevy, stará se o ní pečovatelská služba a tady je její syn, pan Omke. Dobrý den, jsem doktorka Jonasová z akutního příjmu. Je vaše matka pod pravidelným lékařským Ano, dohledem? chodí k ní její doktor. Dobře, počkejte prosím tady. Ano. To je něco. Rytmus se zase normalizuje. Paní Omkeová, slyšíte mě? Haló? Paní Omkeová, je čas se probudit. No, jak se jí daří? To nevím. Pane Omke, ráda bych teď slyšela rozumné vysvětlení. Co se tady děje? Co by se dělo? Matka je nemocná, už jste to pochopili? Nejdřív ta fotka. Uteče z bytu. Pak uvidí svého muže a zhroutí se. Je tu nějaká souvislost? Rád vám ji vysvětlím. Mozek mé matky degeneruje, je totálně dementní, to je ten důvod. Omlouvám se, tati. No, každopádně byste měl zavolat své sestře. Asi teď bude stát před vaším bytem. Paní Omkeová, pokud se teď neproberete, tak vás bohužel budu muset začít lechtat. To byl trik. Ne, kolegyně to tak dělá vždycky. Smích je zdravý, ne? Vy jste mě sem přivezla. Ano, já chci domů. Brzy budete moci domů, ale nejdřív zjistíme, jestli je vaše srdce v pořádku. Dobře. Anja přijede asi za půl hodiny, tati. To je dobře. Dobrý den, pane Omke. Dobrý Jsem den. lékařka vaší ženy, už je jí lépe. Hned budete moci za ní. Děkuju, paní doktorko. Paní doktorko Jonasová, měla bych pár otázek. Víte přece, že o pacientech nesmím podávat informace. Ano, vím, jde o něco zcela všeobecného. Paní Omkeová nemá všech 5 pohromadě a my bychom chtěli vědět... Poslyšte, u pacientů s demencí je blokován jeden elicitor v mozku, takže už nemůže normálně pracovat. To má z 5 pohromadě málo, respektive vůbec nic společného. Prostě bychom rádi věděli, jestli má smysl tu ženu vyslýchat. Jestli je šance na rozumné odpovědi. Odpověď dostanete, jestli bude rozumná, to nevím. Takže po právní stránce nemá výslech smysl. Dalo by se to tak říct. Děkujeme, paní doktorko. Není zač. Tohle je ale velmi zvláštní.
No a najednou ten profesor už nekulhal. Tarik a já jsme si toho samozřejmě všimli. A co na to řekl? Že se mýlíme. Říkal, že od té mrtvice má lehce ochrnutou nohu. Naschledanou. A má to medicínské vysvětlení? Ne. A Ania Omkeová, se kterou jsem teď mluvil, to taky považuje za vyloučený. To znamená, že simuluje. Nevím. Ale je tu ještě něco. Říkala, že její bratr jí volal z té kliniky úplně poprvé. Vůbec nevěděla, že už jsme její matku našli. Pak nám tedy Christian Omke lhal. Proč by to měl dělat? Nechtěl, aby se tam objevila. Zcela jednoduchý. Správně. Nechce, aby se jeho matka a sestra potkali. Nebo otec a sestra. Willy Omke na zmínku o Planten und Blumen vůbec nereagoval. Přitom jste říkali, že je to pro ty manžele zvláštní místo. Jo. No jasně. Zase jde jednou o peníze. Christian Omke žije z penze svého otce. Kdyby o ní přišel, byla by to pro něj katastrofa. Taky to tak vidím. To je skvělá teorie. Znamená to, že... No jasně. Ta sousedka profesora už celý měsíc se neviděla. A sotva šlo o tu generální plnou moc, Omke sem okamžitě s otcem přijde. Nechtěla bych vás k ničemu přemlouvat, protože vím, jak je to těžké žít s dementním člověkem. Ale podle reakce vaší ženy jsem poznala, že k vám má silnou citovou vazbu. Ano, to je určitě pravda, paní doktorko, ale problém je, že má žena mě často vůbec nepoznává. Ale někdy právě ano. Ano, někdy, ano. Navrhuji vám, abyste udržoval se svou ženou kontakt. Myslím, že má z té nemoci velký strach. Ano, ovšem. Petře? Pane Omke, už toho předstírání můžete nechat. Jste Petr Omke, bratr Willyho Omkeho. Ano. Tuhle hru jste dnes předváděl poprvé? Paní doktorko Jonasová? Ano, už jdu. Ne. Musel jsem už jednou zaintervenovat na odboru sociálních věcí. Šlo tehdy o nárok na penzi pro mého bratra, tedy pro Willyho. To znamená, že víte, co váš synovec dělá s tou generální plnou mocí. Ano. Ano. Péče o Valerii. Obyt. To by se s vdovským důchodem, to už by se nedalo ufinancovat. A já jsem chtěl... Prostě chtěl jsem, aby si až do konce udržela svůj byt. Ahoj, Aňo. Ahoj Petře, jak to vypadáš? Pane Omke, musíme teď vědět, co se stalo s vaším bratrem. No já myslím, že to vám líp vysvětlí Christian. Pane Omke, musíme s vámi mluvit. Je to dobrý. Můžeš mi to vysvětlit? Policie už to ví. Ne. Táta už nežije, Anjo. Vzpomínáš na tu naši cestu do Troje? Ano. Zhroutil se, prostě jen tak. Na tržišti. Umřel mi v náručí. Další masivní krvácení do mozku, řekli lékaři. To není možné. To už je 5 měsíců. Je mi to líto, Anjo. A pak jste si uvědomil, že tím je penze vašeho otce ztracena. Ano, ta péče, velký byt. Na to by důchod mé matky nikdy nestačil. Pane Omke, to možná můžete nalhávat svému strýci, ale mně ne. Těch 60% vdovského důchodu by pro vaši matku určitě stačilo, ale pro vás Jenom ne. jsem spanikařil, nic jsem přece neměl. Anjo, bylo to tak snadný. Prostě jsem tátu nechal pohřbít v Turecku a tady jsem to nenahlásil. Chtěl jsem ti to říct opravdu. Navíc kromě tebe by si nikdo ničeho nevšiml. Já myslím, že ano. Vaše matka chodila v černém. Ano. Chodí v černém už pár týdnů. A Planten und Blumen taky nebyla žádná náhoda. On jí chybí. Řekněte jí to. Třeba to pochopí.
Tak já půjdu. Co tím myslíš, Anjo? Se svou rodinou. Děkuju, kolego, díky. To nám moc pomůže. Úmrtní list přijde faxem? Tak jo, výborně. Moc krát děkujeme, nashledanou. Co říkali kolegové? V podstatě potvrdili to, co říkal Christian Omke. Bylo tam množství svědků a bylo provedeno lékařské vyšetření. Pošlou nám podklady a to nejdůležitější už dopředu faxem. Faxem? Dobrý vtip. Ano, vole. Jen doufám, že Christian Omke se z toho trochu poučí. Co s ním vlastně bude? No, ty penze vyplacený ode dne úmrtí bude muset vrátit a určitě dostane pořádnou pokutu za zpronevěru a podvod. Pokud ne dokonce podmínku. Trestní zákoník, Tariku. Dobrá četba před spaním. Je to turecky. Úmrtní list. To snad není možný. Jak jsi to udělala? To je vlastně jedno. Skvělý, takže zítra, abych tomu technikovi vysvětloval, že přišel zbytečně, že? Super. Že panu Jusufovi ještě jednou moc děkuji. Vyřídím. Ale přesto mi něco dlužíš. Co prosím? Tak to chodí. Takže já něco dlužím XLovi za toho technika a tu opravu a ty něco dlužíš mně. Tobě nedlužím vůbec nic, jo? Tomu muži jsem zaplatila. To ano, ale i přesto všechno. Ty přece pořád mluvíš o tom, že jsme tady jedna rodina, ne? Co, ty a moje rodina? Ne. Tak to teda ne. Ne. České znění připravil překlad Rostislav Lancman, dialogy Jan Fiala, zvuk Patrik Zelenský, produkce Anna Friedmanová, vedoucí výroby Kristýna Pavlíková, vedoucí dramaturg Lucie Musílková, šéf-producent Jaroslav Richter, režie Jiří Kubík. Ve studiu brněnské soukromé televize vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2012.